už na bránu táhnou. Dámy a pánové, dobrý večer. Vítám vás na pozápasové tiskové konferenci. Dovolte, abych přivítal za Plzeň trenéra pana Michala Straku, za Vítkovice trenéra pana Petra Vremuse a poprosím pana Straku o zhodnocení zápasu. Tak já myslím, že jsme viděli výborný útočný hokej. My jsme viděli, že Vítkovice mají teď formu, že tady je nejvíc gólů po Spartě v celé lize. A tak jsme chtěli být aktivní, vyrovnat se jim v pohybu, což se nám myslím, že v první třetině dařilo. A že to značí samozřejmě s tou pramenili občas nějaký, jsme tam propadli, ale to k tomu patří. Bohužel ve druhé třetině jsme tam začínali ztrácet puky, hlavně v útočním pásmu ve středním a pak jsme to tam museli hasit a dělali jsme tam hrozně faulů, opět oslabeních ve druhé třetině a to si myslím, že rozhodlo, že jsme ty oslabení uhráli a do třetí třetiny jsme se vrátili k tomu hokej v první třetině a tam se to mohlo rozhodnout na obě dvě strany, my, oni, ale myslím si, že ta remíza je spravedlivá a v tom prodloužení si myslím, pak jsme měli větší šance a nakonec i na ty nájezdy to rozhodli, no. Jsme spokojeni. Děkuji. Pane Remus. Tak já můžu povedať, že odohrať dva také ťažké zápasy doma po sebe je veľmi zložité a aj to dnešné zápase chlapci urobili maximum preto, aby získali body a my si ten bod z Plzňou vážime, lebo doteraz sme s nimi nezískali ešte bod, čiže naozaj ten bod je pre nás veľmi cenný a aj z toho som ja spokojný. Ďakujem.